Česká národní banka utratila na podporu tuzemské měny v červnu přes 7 miliard eur. V přepočtu tak intervence vyšly zhruba na 174 miliard korun. Centrální banka se tím snaží udržet českou měnu silnější. Za poslední 3 měsíce tak to vydala téměř 400 miliard korun. To je asi desetina devizových rezerv. Tuzemská měna se teď drží na hranici 24 korun a 50 haléřů za euro. Taková hranice citlivosti, která na tom trhu už nějakých pár týdnů existuje, je 24,75. Vzhledem k tomu, že ochota centrální banky zvyšovat sazby je v tuto chvíli minimální, tak jí vlastně nic jiného, než hlídat korunu, nezbývá. Protože pokud nechá korunu ustřelit na slabší úrovně, tak samozřejmě tím automaticky zvýší dováženou inflaci.